Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího videa. Dneska je sobota a to znamená, že přišel čas na random sobotu. Jedna kamarádka jednoho mého kamaráda byla v Rusku a přivezla mu odtud suvenýr. Jelikož bylo v Rusku teď mistrovství světa ve fotbale, to jistě víte, Vive la France, tak se tam hodně prodávaly takovýhle krabičky, což je vlastně figurka toho maskota mistrovství světa ve fotbale v Rusku a jsou tam taky nějaký bonbonky. Ten kamarád mě dobře zná a ví, že různý tyhle figurky mám hrozně rád, proto mi to věnoval, za což mu děkuju a zdravím ho. A já jsem si řekl, že vás o tuhle blbost nemůžu připravit, proto si ji tady otevřem dneska spolu. Tohle je, přátelé, maskot mistrovství světa ve fotbale. Tohle se jmenuje Zabivaka, což je pes, který dává góly, jak mi to vysvětlili. A píšou tady, že je tady marmeláda s hračkou. Když se na to podíváte, tak opravdu pěkná krabička, kterou se vám ani nechce moc otevírat. Kdybych to nemusel natáčet, tak si ji asi nechám na polici a za 10 let ji prodám na eBay za několik set dolarů, ale co já pro vás neudělám, pojďme si to otevřít. Sám jsem zvědavej, co tam bude. Ano, otevírám to jak prase. Když se na to podíváte, tak tam je nějaký sáček, který bude asi s hračkou, předpokládám. A tohle se bude pytlík s bonbonama, vážně. Píšou tady, že celková váha bonbonu je 10 gramů. Nevím popravdě, kolik to stálo, myslím si, že dobrý 200 asi jo. Tak jako první asi ochutnáme bonbony. Mimochodem ano, je mi 29 a mám náplast s Garfieldem, protože Garfield je skvělej. Tak, pojďme to otevřít. Tak to jsou normálně gumoví medvíci. Já vám to otevřu celý, abyste viděli, kolik jich tady je. 5. 5 gumových medvídků. Z toho 4 oranžový a 1 zelený. To je všechno, co v Rusku dostanete k té hračce, v takové krásné krabičce. Jo, ale řeknu vám, že jsou o dost jemnější než takový ty klasický Haribo. A jeden nechám samozřejmě pro Káču, nejsem sobec, že jo. Tak bonbonky zajímavý. Pojďme se podívat, co je tady, protože tohle by mělo být to nejzajímavější. FIFA World Cup Russia 2018, oficiální licenzovaný produkt, vyrobeno v Číně. Jo, počkejte, ještě než to otevřu, tak vám ukážu tady ten obrázek. Může tam být 5 různých postaviček toho psa, který představuje 5 různých zemí. A schválně, co máme tady. Jej, máme přímo Rusko. Takže toho hlavního předpokládám. Co tu máme ještě? Vlajku. Tyjo. Ono to vypadá jako fakt pěkně, jako ta figurka. Russia. Je tady nějaký text v angličtině a v ruštině o Rusku a o ruských fotbalových týmech. Na druhé straně tady máme všechny obrázky těch psů. Mohou tady být Rusko, Anglie, Německo, Brazílie, Portugalsko a Argentina. Já si myslím, že to, že jsme dostali Rusko, že je asi fajn. Vypadá to fakt pěkně. Já vám to ukážu trošku zblízka, trošku si to taky užijte. Počkejte, on tam musí mít asi tu vlajku v ruce, asi takhle nějak, takhle se na něj podívejte. Opravdu pěkná figurka. Já si myslím, že bude krásně ladit k mým Funko Pop figurkám, takže mám z toho hroznou radost, ještě jednou tomu kamarádovi děkuju za takovýhle příjemný dárek. Tady mám vyskočit jako vždycky hlasování, tam mi dejte vědět, komu jste fandili na mistrovství světa ve fotbale. Pro dnešek by to bylo všechno, doufám, že se vám tahle trošku dětská, trošku možná infantilní recenze líbila. Pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Určitě se o tohle video taky podělte s kamarády na Facebooku, jestli na to můžou taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se těšit u dalšího videa zase. Ahoj.